Co jsem vlastně měl zprávy od doktorů, vlastně, když jsem postoupil vyšetření v Lyonu, tak nějaká prognóza byla 15 dní. Bohužel se to natáhlo o trošku víc, ale vlastně jsem po 3 týdnech už začal trénovat s kondičákem a vlastně už ve čtvrtek jsem byl schopný nastoupit aspoň na 20 minut. No. Takže prognóza vlastně byla pozitivní, ale o chviličku se to natáhlo. Samozřejmě jsem nad tím přemýšlel, abych nestratil tu formu. Jsem rád, že vlastně se mi včera ten gól podařilo dát a řekl bych, že mi to může jako psychicky pomoct do té baráže. Všichni chceme postoupit, já bych řekl, že pro všechny to je obrovská výzva, jak pro trenéry, tak pro celý ten realizák a všichni uděláme maximum a řekl bych, že děláme maximum pro to, aby ty zápasy byly 2, aby byly oba 2 vítězní. Je to nároďák, takže je to něco jiného a hrajeme o mistrovství světa, takže beru to, že to je naše asi životní šance a Bůh ví, jestli budeme ještě někdy nějakou mít, nebo hlavně já teda, takže důležitost asi nejvyšší. Ať to bude ten první nebo i ten druhý, tak si myslím, že to bude dost podobný. Všichni cítí, nejenom my, ale samozřejmě i oni cítí nějaké šance, že by jim to mohlo vyjít, takže všichni se o to budou rvát a samozřejmě nic jiného asi neočekáváme.